Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude rozbalování balíčku. Nevím, jestli jste četli na mém blogu článek, kde jsem, jako jmenoval se Tim Tip na dárek, myslím tak. A já jsem si tam objednávala právě pilníky z Crystals.cz a oni na můj článek reagovali, že se jim líbil, což mě moc potěšilo a nabídli mi teda spolupráci, že bych prostě vyzkoušela nějaký další jejich výrobky a mně se fakt jako líbily. Já jsem hlavně potřebovala nějaký pilník, takže jsem objednávala předtím jenom pilníky. No a poslali mi teda teďka balíček, nevím, co v tom je, takže to bude jako překvapko jak pro vás, tak pro mě. Takže je to teda ze stránky Crystals.cz, takhle se to píše. Takže rozbaluju. No a je tady teda nějaký dopis. Takže tady to je osobní dopis pro mě a teďka jsem první člověk, který mu napsali takhle osobní dopis. Teď to teda budou posílat takhle všem, co si na jejich e-shopu objednají, takže dostanete taky osobní dopis, pokud si tam něco takhle objednáte. No, takže dopis pěkný. No a ten e-shop je fakt super, už jsem říkala, že rychlý dodání do 2 dnů, do 3 maximálně, dojde to fakt rychle. Mám pocit, že mě to posílali včera a dneska už to tady mám. A i poštovný není vůbec drahý, pokud platíte i dobírku, tak vás to vyjde víceméně jenom na 80 korun celý, což je super prostě v dnešní době, protože většinou tady ty dobírky, jako všechno, já vždycky platím dobírku, mě to přijde takový jednodušší, no a platím třeba 130 korun, jako třeba bylo na Elf Cosmetica, tam je to teda hrozný, hrozně drahý, to strašný, proč tolik, pro boha. Tady je to fakt jenom nějak. No a když platíte převodem, tak myslím nějakých 40 korun jenom, což je úplně prd, jo. Takže to je zlo. No a já teda tady začnu těma produktama. Takže začínáme. Tady je krásná, nádherná krabička. A tady není tady třeba, jo, napsaný. A hele, nálepka. No asi si ji nikam lepit nebudu, ale nechám si ji. Tak je tady teda vizitka. A na ostatní už musím přijít, co to je. No, to poznám. Já jsem si ten e-shop projížděla, co tam mají, takže budu vědět, co to je. Takže je to tady takhle krásný balení. Tady je napsáno Made with Crystallized a je to Swarovský element. Takže tam, jo, tam budou možná ty Swarovské kamínky. Takže tady je jeden takový malinký pilníček. Takhle vypadá. Tady jsou takový nádherný kamínky a když to vyndám teda, tak je to takovýhle maličký pilníček. Je úžasný, to pouzírko je pěkný. Fialovou mám ráda, takže to se mi moc líbí. To je fakt nádherný ty kamínky, já ráda kamínky. Moc pěkný. No a ještě v tom je větší pilníček, který taky má teda fialovou barvu. Takhle. To se bude pilovat, to bude mít krásný nechty. Pak to, s tím se úžasně piluje, já mám tady ten pilník, ten cestovní verzi, takový balení, který se fakt nerozbije. A tady v tom by se to taky nemělo rozbít, tady v tom pouzírku je takový semišový, takový jemňoučký. Tyjo, to je fakt krásný, se mi fakt líbí. Tak, a je to v takovýhle nádherný krabičce. Prostě komu by tohle neudělalo radost, to je fakt nádherný. A neříkám to jen proto, že mi to poslali zadarmo, jo, fakt, jako, říkám to, co si o tom fakt myslím a já už jsem vám i předtím psala. Já už jsem vám i předtím na blog psala, že ten e-shop se mi moc líbí a že tam mají fakt krásné věci. Dál. Jo, tady jsou teda pouzdírka samostatně, co jsem tady vysypala. Dál tady mám teda cestovní balení teda toho pilníku. Já jsem mamce objednávala takový oranžovej, tady tenhle ten samej, akorát oranžovej, takový víc oranžovej, tady to je takový, taková broskvová barvička, taková červeno-oranžová.
No a ty pilníky vypadají takhle, já jsem vám to ukazovala předtím akorát na fotkách, byla to taková hnusná fotka. Takže tady to jsou ty kamínkový, a sama sobě jsem objednávala takový obyčejný, bez kamínku, takže já vám pak ukážu, až ho pak donesu. Takže to je fakt krásný pilníček. Dál, tohle je hodně těžký a je to teda, to je ten pilník na paty. Na to jsem byla strašně zvědavá, to mě docela lákalo a nevěděla jsem teda, co mamce objednat, jestli třeba tenhle pilník na paty nebo pilník na ruce, ale jako jsme ji kupovali k narozeninám ještě teda takový ten přístroj na baterky na popilování pat, tak tohle jsem teda nebrala, ale aspoň já to určitě zkusím, takže takhle to vypadá, je to fakt skleněný. Vypadá to hodně bytelně, že takhle to vypadá, fakt pěkný. Každé já to rozbalím. Takový hodně těžký, takový fakt tvrzený úplně. Tlustý, pevný. Tohle jako nemáte šanci zlomit, jakože pokud s tím jako vyloženě nemrdete o zem, to ne. Takže tak. A líbí se mi tady takovej ten ombré přechod, to je fakt dobrý. Není to ani nějak prostě ostrý, takový akorát. A jelikož je to fakt dobře broušený, tak by se to nemělo nějak stupit, prostě vohoblovat. Ty pilníky stačí prostě opláchnout pod teplou vodou a jsou zase jako nový, krásně se s ním piluje. Fakt jsem, tam s tím už si piluju fakt pořád a fakt není nezničitelný, Takže tady další pilníček a posílat v takovýchhle skumavkách, aby se to teda prostě nerozbilo, abyste měli jistotu, že se to fakt nerozbije. Ještě tady je vata, vevnitř. Takže tu nějak vytlačím ven. Tady je další pilníček, takovýhle krásný zelený. Zase s nějakým kamínkem takhle. A tohle, tady je takhle. Nálepka Bohemia Crystals. Takže to je taky moc krásný pilníček. Tak tady mám teda skumavek jako fakt hodně. Další je tady takový velikej, obezva růžovej. A ten teda vypadá takhle, zase ten ombré přechod, moc pěkný. Ten se mi taky moc líbí, ten tenoučkej, ale fakt nezlomíte to, je to pevný. Nesmíte to házet na zem akorát. Bacha třeba, jestli máte dlaždice, tak na tom bych asi jako se bála, ale na koberci se to určitě nerozbije. Nebo že to pustíte na stůl, to asi ne, já jsem to neskoušela, zkoušet nebudu, je to nepěkný, ten se mi moc líbí, tady ten je krásný. Všechny jsou krásný. Další skumavečka, ten je oranžový a ten dám asi mamce, že nevím, s tolika pilníkama asi nebudu schopná to něco jako vytvořit, nebo nepotřebuji jich zase tolik. A já vám je možná dám někdy do giveaway nějaký. Já prostě všechny nebudu potřebovat, to fakt ne. Stačí u tak 3-2 maximálně. Další je takovýhle oranžový, tenhle dám asi mamce, ten mamka je na ty oranžové věci, takže ten se jí určitě bude líbit, tak jí ho dám, ten bude mít na doma. A vám teda taky něco dám do giveaway, protože mně to přijde zbytečně moc těch pilníků pro mě samotnou. Super, pinzeta, krásná zase, tady jsou takový malinkatý kamínky, fialová. Takhle vypadá, tady je to takhle skosený. Fakt se mi hrozně líbí, jsem potřebovala už nějakou novou pinzetu. Každé trhá to dobře. Trhá dobře. Super, ta je moc pěkná. Všechno je pěkný, mě se to fakt líbí, to jsou tak krásné věci. Tohle je, co to je? Asi na zatlačování kůžičky kolem nechtů. Takový rydlo, jakože. Taky na koncích, tady je to, nevím, jestli tohle je sklo, nebo nevím, co to je. Ale tady to na koncích asi sklo je. Že tady to je prostě takhle na zatláčení té kůžičky kolem nechtů. Asi. Já tady to špičety je takový fajn a ostrý docela, ale tohle bude dobrý na takhle zatlačení té kůžičky. To jsem tam se ani neviděla, nebo toho jsem si vůbec nevšimla, tady tohohle. To bude zajímavý, já ráda zatlaču kůžičku, já jsem používala vždycky třeba takový ty
pomerančový dřívka. Tak těma jsem si vždycky zatlačovala tu kůžičku, tak teď budu používat tohle. A ještě musím zjistit, na co je tady ten konec, ten je pěkně ostrý, teda jako... To musím ještě zjistit, já to tam vyčtu, snad. No a asi poslední, tak jsou tady manikurní nůžtičky, mám teda oranžový. A ty budou skvělý na zastřihávání různě nechtů. Já používám vždycky jako ty kleštičkový, to lítá všude. Tady tímto aspoň v obědu, nevím, jak teda si s ním postříhám levou rukou, ale vypadají dobře ostře. Počkejte, kde potřebuji ustříhnout nehet. Jo, jsou krásně ostrý, asi nebudou úplně tupit ty nechty, nebo prostě třepit, tak netupit, že takhle vypadají. Jsou takový ty klasický manikurní s tou zahnutou špičkou, takže ty budou skvělý. No a tohle je teda asi všecko, už tady jenom jo, obaly na ty pilníky. Takhle, to jsou teda ty obaly na ty pilníky. Nevím, ještě tady možná nějaký vysypu. Ne, nevysypu, dobrý. Tak, a tohle teda bylo všecko. A zkuste si říct tak objednat z těch stranek, fakt jsou tam krásné věci. Jsem hrozně zvědavá tady na ten pilník, na ty paty. A tady ty pilníčky jsou taky krásný. Fakt jich je hodně, hodně. A tady ty svarovsky, to jsou úplně nádherný. Fakt tady tyhle ty fialové jsou krásný. Moc. Jo, krása, krása. Takže tady jsou ještě další teda ty pilníčky, je jich fakt hodně, takže to s tím určitě nevystačím, teda s tím právě vystačím asi na 150 let, takže vám dám nějaký do giveaway a něco máte. Až to teda tak jako něco jim zase pozbírám, nějaký věci a tak. A neříkejte mi, že zase to se ti nehodí, tak to nám dáš. Ne, to zase ne, tak když prostě... To může využít někdo líp než já, tak prostě proč to mít doma, že jo? No, tohle teda všecko a doufám, že se vám video líbilo. Co vám ještě můžu říct ve těch stránkách? No, nevím. Já myslím, že jsem všecko napsala v tom článku už. A jinak ty stránky jsou fakt přehledný, všechno tam najdete takhle prostě po boku. Nestratíte se tam, a i tam najdete ceny dopravy, všechno. Jo, ty obchodní podmínky. Nevím, co ještě k tomu jinýho dodat. Jako, mně se ty stránky fakt líbijou. Dobře se mi z nich objednávalo, komunikace s nima dobrá. Nebo já jsem se s nima jako nepotřebovala nějak mluvit, tak asi nějak tak. A akorát teďka, jak jsem se s nima domluvala třeba na té spolupráci, tak jsou fakt příjemní. A no, to je teda všecko, já doufám, že se vám teda líbilo, už to říkám asi po třetí, že jo, takže mějte se krásně, zase příště, ahoj!